Ahoj, tak jak jsem už dávno sliboval, že vám přiblížím projekt KST Academy, který právě vstupuje do další etapy, tak teď se nacházím u vlakového nádraží Trutnov střed a tady po mé pravici je část, které se to taky už začíná týkat. Tady by do budoucna mohl být takový nějaký parčík s nějakým rybníčkem nebo nějaký takový klidový území, který by mohlo být revitalizovaný a bylo by to tady moc pěkný. Ale co je tady super, takže jednak je tady ta vlaková dostupnost, kde se dá určitě něco vymyslet pro Trutnováky, kteří jsou z druhého konce, ale když tady popojdeme pár metrů, tak tady potom máme ulici Voletinskou a jakmile tady ještě ujdu pár kroků, tak se tady nachází pozemek, který v tuto chvíli chceme odkoupit a kde bychom měli vybudovat zázemí KST Academy a případně dál ten projekt rozvíjet v souvislosti se sportovní školkou a tak dále. Takže tady už míjím Tůje, kde by měl vyrůst zázemí KST Academy. A já vás teďka ještě provedu o jednu ulici, která s tím tady hnedka sousedí. Je to ulice Sportovní, která v podstatě směřuje ke galerii EPO. Já tady za chvilku, až přejede auto, přeběhnu silnici. A je to zhruba 200 metrů vzdušnou čarou. Tady už jsou vlastně upoutávky na právě probíhající letní cyklus výstavy EPO, což takhle asi tady uvidíte. Tady za mnou, když se tady prosmíknu. Takže já teďka se chvilku odmlčím, ale nechám zapnutou kameru, abyste viděli, jak tady opravdu to je. Tak a teďka právě vstupujeme na hřiště v Poříčí. Zrovna tady trávníkáři připravují anglický trávník, tak nevím, jestli to bude dobře slyšet. Tady už vlastně vidíte, multifunkční hřiště tady je. A tady by to mělo být snad celý taky zmodernizovaný. Měly by tady proběhnout úpravy, aby tady bylo čtyřdráhový atletický ovál plus samozřejmě stadion se všemi dalšími aktivitami, jako je třeba skok do dálky, skok do výšky a tak dále. Ale co se nám na tom líbí, že v podstatě na ten stadion navazuje další pozemek, kde bychom chtěli v podstatě rozšířit možnosti celého toho projektu tím, že by tady bylo vybudované zázemí pro malé děti, jak jako na kolo, na kolečkový brusle, dalo by se tady jezdit na kolečkových lyžích, byla by tady i malá střelnice na vzduchovku, zároveň by tady byla retenční nádrž
A tohle by bylo využívané celoročně, protože bychom tady chtěli na tomhle asfaltovém kolečku potom i jezdit a trénovat s malými dětmi. A tady tu část bychom vysněžovali. Myslím si, že to tady je úplně skvělý. Ta oblast tady v Poříčí zatím spíš podceňovaná tím, že tady bude i sjezd dálnice, tak si myslím, že to bude opravdu zajímavá část Trutnova a nám to tady umožňuje vybudovat tady perfektní zázemí s poměrně širokým celoročním využitím. Takže se budeme těšit a jen otázka, jak rychle, kdy a co všechno se nám tady podaří vybudovat. Takže držte nám palce. Teďka to bude další boj. Začínáme samozřejmě se sháněním peněz, který musíme ještě sehnat na dofinancování pozemku pro akademii. A nejen teda tu, i potažmo tu případnou školku. A uvidíme, co všechno a jak rychle to půjde. Ale co mě tady ještě zaujalo, to jsem tady vždycky přehlédl, že tady je vlastně branka, kterou si to můžeme ještě zkrátit, takže těch 200 metrů, co jsem tak odhadem myslel, že to z akademie je, tak tady tou zkratkou to nejspíš bude ještě kratší, a což jako nehraje úplně nějakou zásadní roli, ale je to každopádně dobrý vědět. A jestli tady projdu, což tady projdu tou brankou, tady vlastně už by taky, už tady odsud bychom chtěli vést tu přístupovou cestu vyasfaltovanou do toho pozemku tam takhle dozadu. A když by všechno klaplo úplně, což je moje úplně možná nereálná představa, ale já bych hrozně rád, aby se to podařilo objet tím okruhem celý, abychom v podstatě tady zoptimalizovali každý ten metr a v podstatě místo nějakých 800 metrů dráhy bychom tím získali minimálně někde 1,5 kilometr a zase to získá daleko větší využití, nicméně tam v té části na konci toho stadionu, tam je to hodně úzký, je to ty 4 dráhy budou skoro až úplně u plotu, ale určitě se tam dá jenom s trochou dobré vůle něco vymyslet a mně to opravdu přijde zajímavý a škoda to nevyužít. Takže tam rozhodně za to budeme lobovat, jak jen to půjde. A teďka si tady vrátíme a podíváme se, kam nás tady když půjdeme rovnou za nosem, kam nás to tady zavede, ale myslím si, že jestli dobře koukám, tak tam přede mnou jsou ty vysoký stromy s těma tůjema, takže jestli se nepletu, tak bych měl dorazit hnedka k ty hlavní silnici, kde to celý má vzniknout. Takže největší sranda je, že pracujeme na tom tady už asi 4 roky a až teďka jsem zjistil, že tady vede i takováhle zkratka. Je pravda, že ta branka vždycky tady byla zavřená a teď je úplně otevřená. Tady se jenom přeběhne. No a tady to vidím. Otvíračka DJ Rockstar nebo Kapitán Demo a spustíme velkou
sportovní show, tak nám držte pěsti, palce, ať to nejsou kopance a věříme, že to dotáhneme do úspěšného konce. Díky, ahoj.